Tak jak jede ten traktorista na tom poli a vorá ty brambory a před ním leze babička a paběrku je do košičku sbírá. On tam má ten ruční plyn, viď, a jede a odevře to okýnko a... Babo, uhni! Bábo, uhni! Bába zasraná! Ještě když jsme u té slovenštiny, no. Tak výborný for, bače, jak si čistí nechty. Neměli jste ho tady ještě? Ne. Bačově jsem málo kdy. Ten, co mu nahání ty ovce, říká, čo robíš, nechty si čistíš? A on, ano, nechty. No, nevím, či je to bahno, alebo hovno. A on, ukáž. To je hovno, a on. Však a já jsem si vravil, čo by mi bahno v rýti robilo. Nastrouhá tu Viagru na prášek a ty takhle jenom namočí ten prst a manželka říká, počkej, to se jí celý, ale, a on, já ti chci dát pusu jenom. To je také frér k lékaři a lékař, prosím, mě nechce stát, jo, jasně, tak já vám to tady napíšu, tadyhle, s tím si zajdete do lékárny a to určitě pomůže, ano, tak. Vyleze ven a kamarád říká, ty marodíš? Nechce stát přiznat důchod a on mi na to dal prášky. Proč mají ministranti ulízaný vlasy takhle dozadu za uši? Proč? To je od toho, jak ten farář říká, a nikomu to neříká. Začátej fotr kluka, jak si maluje huburtěnkou u zrcátka a říká, Kájo, ty jsi gay? A on, ne, princezna. Já potkal kámoše, a to je teda taky ze života, kámoše, úplně krvavý fleky takhle kolem očí. Vypadal jak Fester z Adams Family. Říkám, co se ti stalo? Ale já jsem se ožral v sobotu a se starou mojí ještě. A já jsem se ožral moc, takže už mi to bylo jedno, že pojedu autem. A jedu jednosměrkou v obráceně a proti mě policajt. Já projevil policajt a šel mu slušně říct, prosím vás, jedete opačně jednosměrko. A já jsem mu řekl, nebo co ty vole. Takže mu nastříkali slzák do ksichtu a vzali mu papíry. Jak onemocní varhník v kostele. No. No, onemocný varhaník v kostele a teď farář říká, no to je pěkné, máme pátek, v neděli je mše, kdo bude hrát mši? A kostelník říká, já nevím, no ve vesnici jedně ten Demeter, jak hraje na tu tahací harmoniku, tak za ním přijdou a pane Demeter, zvládl byste zahrát mši svatou? No, není problém, to zahraju. Tak tady máte noty. Ne, to neumím, já jsem od Boha jako nadanej, takže já se vcítím do melodie a přidám se. Říkají, dobře, tak jo, tak já až na vás kývnu, tak vy se přidáte. No jasně, není problém. Tak přijde s harmonikou na tu mši a ten farář se tam modlí a pane, přijď už k nám. A on, já ti za klobouček pírko dá. Takový dětský, no, policajti, jak jdou na té obchůzce a jenom furt čumí nahoru a co je? Jo, ten měsíc to je dálka, viď? A říká, no je, no. A kolik to je tak, jako, já nevím, kilometrů? Já nevím kilometrů. Američani tam letěli týden, aha. No já, že mám jít na měsíc na školení a nevím, jak se tam dostat. Yes? Dobrý den. Do you speak English? No, dobrý den, říkám. Bolí mě zub? Bolí mě tu, jo? Tu. Kome kleště, vyrve mu dva zuby. Vleze do čekárny a... Debil, ty vole. Mi vyrval dva zuby, ty zdraví. Bolavej mi tam nechal, debil. Co jsi mu řekl? Ženě to bolí tu. Ty magore, tu je číslovka, musíš mu ukázat ten zub. Aha. Pane doktore, ten.
Dobrý den, prepačte, žiarovky máte? Máme, kolik, jaký chcete? Máme tady ty normální, obyčejný, nebo za těch 37, ty vydržej díl, to jsou halogenový, nebo tadyhle ty osram, ty jsou drahý. Dajte mi obyčejnou, já si ju osram sám. Dětské děti, co nám dává slepička? Vajíčka! Ano, vajíčka. A co nám dává ovečka? Vlnu! Ano, vlnu. Co nám dává kráva? Úkoly! Ten chlap, jak kouká na fotbal. Tak ještě máš vteřinku. A z kuchyně. Miláčku, dáš si tuňáčka, nebo kuřátko? A on. Kuřátko, děkuju. Ty si vem chleba, debile, mluvím s kocourem. Srdeční chvilka poezie a Zdeněk Iz. Dopis vojákovi. Drahý Dušane, musím se přiznat, že co si pryč, čtyřikrát jsem tě podvedla. Prosím tě, pošli mi zpět moji fotku, kterou jsem ti dala. S pozdravem, Náďa. Voják jde se svými kamarády, pozbírá fotky jejich přítelkyn, sester a kamarádek. Spolu s fotkou Nadie všechny vloží do obálky a připíše. Je mi líto, ale už si nepamatuju, kdo jsi. Tak vyber svoji fotku a zbytek mi pošli zpátky. Zdraví, Dušan. Mně se stalo, že jsme hráli v Plzni a já jsem měl takový futrál na oblek a součástí toho futrálu je řetízek s háčkem, aby se to někam dalo pověsit. A ten háček z toho vypadl a když jsem šel ze schodů, tak mě to takhle ze zadu chytlo za nohavici a já jsem hodil držku asi z 20 schodů. A přišel ten pořadatel a říká, vy jste prý spadl ze schodů, jo? A říkám, no, jste v pořádku, jasně, za to může ten hák skurvený. A ten pán udělal, odešel, a já jsem pak vydal smlouvu a on se jmenoval Václav Hák. Manželé šli do divadla, oblečený si zavolali taxíka, přijel taxikář a když zavírali dveře, tak jim tam vběhla jejich kočka. A věděli, že ji nesmějí nechat doma samotnou, tak ta ženská říká, hele, já na té počkám v tom taxíku, běž pro ní a teď si sedala do toho taxíku a říká, ty taxikáři to jsou jaký podvodnice, já jim nemůžu říct, že nikdo nebude doma. Tak si sedla, říká, prosím vás, manžel šel něco dát mamince, hned je tady. A taxikář, jasně, v pohodě. A chlap přišel, sedl do auta, představ si jí svině, mě viděla. Zajela pod postel, tak se mi smetákem vyrypala. No škrábala, kousala. Tak jsem ji vyhodil na balkon a doufám, že nám zase nenasere do truhlíku. Takže se požere taky a zavře se k těm ovcím do té ohrady, jednu nažené do rohu a ho, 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 ho. Počúvaj, moja. Ako si tu želáš? Za A. Pomaličky, něžně a i s boskaním? Alebo zabít tvrdo do bezvědomia? A ta ovce zvedne hlavu a bééé. V Tatranské Lomnici v hotelu v 5. patře se ubytuje arabský klient a každý den v 5 hodin se modlí, tak vždycky jde na balkon, vypráší se tam ten koberec a jeden den takhle vyleze na ten balkon, vypráší ten kobereček a dole jde bača a čo Aladin, neštartuje. Pingl na baru, leští skleničky a najednou přes parket, přímo k tomu baru, krásná blondýna v minišatech, vrtí se a on úplně přestane dejchat, kouká. Ona k němu přijde a k němu prohrábne vlasy a to je tvůj bar? A on, ne, já jsem tady jenom zaměstnaný. A ona mu strčí prst do pusy a on, a čí to je bar? A on,
Šéf přijde až odpoledne. A ona, tak mu věřit, že na hajzlu není papír. Se baví tři chlapy v hospodě a jeden říká, čověče, tak já jsem se potápěl, předloni jsem se potápěl v Rudém moři a najednou kolem mě americká jaderná ponorka. On říká, jak jsi to poznal, že to je americká jaderná? Tam měl vlajku, tyve, US Navy, tak asi vím, že to je americká jaderná ponorka, ne? A ten druhý, tak pozor, tak to já jsem se potápěl ve Středozemním moři a tam byla ale ruská jaderná ponorka. A jak to, že ruská? No tam měl azbukou, tyve, Kutuzov, tak asi vím, že to je ruská ponorka, ne? A třetí říká, no já jsem se na Lipně potápěl, tam tyve policejní ponorka ve 30 metrech, on měl nápis policie, jo. Ne, ne, já jsem jim zaťukal na okno a oni odevřeli. Já mám oblíbený, jak přijede pražský someliér na Moravu. Pražský someliér na Moravu do sklípku. A, to už samo se zvrhlo. A ty Moraváci říkají, to až on to nepozná, nalej mu toto. Tak on to veme a no tak to je nějaký krabicový víno, s tím jděte do hajzlu, to nápít nebudu. Když on to poznal, tož mu dej ten, toto mu dej to bílé, no. Tož ochutnajte, a on. No, Sauvignon, ale... Cukr na to z 14,2 a ty přesířený sudy, chlapi, to s tím jděte někam, tohle. Tož to je divný, tož... Běj za Maruškova do kuchyně, a ti cvrkne do sklínky trochu. Mu to přinesou a on... To je divný. To je divný. Nepoznal, že? A on, Maruška, co dělá ve Znojmě? Tak můj velmi oblíbený fór, jak se kamarádi ožerou v hospodě úplně na krev a jeden usne na stole, tak se na něj kamarádi domluvějí, jdou za pinglem, koupí slanečka, rybu, nacpou mu ji do kalhot, zapnou mu je, on se probudí a kluci, moment, já jdu na záchod, prosím vás, jo. Přijde na záchod, rozepne kalhoty, vyndá tu rybu a teď kouká. Že seš malej, vím. Že dvakrát nevoníš, to se dneska dalo čekat. Ale nikdy jsem si nevšiml, že máš takový smutný očička. Samozřejmě doletěli ke mně i nový Bačovský, úplně náhodou. No tak to jsem. Úplně náhodou. Já jsem byl na Slovensku na nějaký akci a tam seděl člověk, tak ten mi tam pustil výborný flor, jak přijde Bača do prodejny, do drogérie a říká, proč má dobrý den, nemáte taky oni, ten sprchový gel? Ona, víte, co mám, ale už iba ten vajcový. A on, já je tak to mě, lebo já jsem za celý chcel vymývat. Ještě jsem se vzpomněl na výborný for. Blondýna soutěží v Milionáři. Otázka za 750 tisíc. Který pták si nestaví hnízdo? Za A kos. Za B káně. Za C kukačka. Za D kormorán. Tak přítelkyně na telefon. Koho zavoláme? Jarmilu. Zavolejme paní Jarmilu. Jarmila, ahoj, prosím tě, který pták si nestaví hnízdo? Za A kos, za B káně, za C kukačka nebo za D kormorán? Kukačka. Jarmilo, určitě, určitě. No, tak prej kukačka. Označme tedy kukačku. Vyhráváte 750 tisíc.
Večer se holky potkají a ona, teda Jarmilo, jak jsi to věděla takhle hned, že kukačka? A ona, Ježíš, kukačka bydlí v hodinách. Ale ještě jeden je bačovský taký, to jsi mi hovoril, v šatni, a ten můžeme, ten je velmi slušný, čo přišel... Taky do prodejny a... Do prodejny, športové... A říká, dobrý den, prosím vás, nemáte takovou tu podložku na jogu? Podložku na jogu ne. Jaj. A také tě fitlopty velké máte? Ne, my tu predáváme alkohol, jaj. Tak dvě flaše borovičky, ale boh ví, že jsem chcel cvičit. Jeden takový starý, ale je slušný, dva kamarádi taky se ožerou úplně na krev a on, pojď, jestli se u mě doma dorazíme, pojď. Tak odemkne, přijdou do obejváku, tam na zdi gong obrovský a on říká, co tady máš? A on, to jsou mluvící hodiny. A on říká, jaký mluvící hodiny? Tak veme tu palici a... Který hovado ve tři ráno mlátí do gongu. Mluvící hodiny. Pán se ožení a veme si Vietnamku. A svatební noc a teď ležej v posteli a on jí říká, miláčku, já tě mám takovou chuť na 69. A ona, křehký koze zryží? Tak ale tak nějaký ten bačovský ještě teda na závěr, jdeme na tu scénku pomalý. Má jeden bačovský, ale ten určitě se vystříhne. Tak dajme, bude na Facebooku. Jo? Mm-hmm. Dobře. Něčeš, Bača? Bača jde po Litovský Mikuláši, po ulici a teď jde kolem fitness centra, obrovská výloha. Za výlohou frajer takhle pazoury jenom v plavkách dělá kliky. A Bača jde, teď si ho všimne a... Jaj. To není možné, toto. Ten je sprostý. To je koko. Oni mu babu ukradli prijemačky. Ten tam nebude. No? Ako dobré, že ste prišli, tak? No. Príďte sa pozrieť. Ešte som si spomínal na výborný fór. Pán přijde k lékaři. Ano. A doktor kouká do těch papírů a říká, pane Macháček, a, už jste byl tady u nás na urologii? Ne, ještě ne. Ano. Onanujete? Jo. Aha. Často? No tak... Když mám chuť, tak není to škodlivý, ne? Ne, není. No, tak s tím musíte přestat, ale. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. No? Na Facebooku sa potešia diváci, ale ako dobre, že ste tu boli dnes, nie? No. Tak ešte jeden do televízie, aby sme mohli niečo odtnúť. Čo? Tak je taký? Izer sa hlási, pane Bože, čo to bude toto? Ja si to teda nepamatuju, ale prej se stalo, že za Československa byl nějaký atletický meeting v televizi, ano. Kde běhali dva bratři za NDR. Ale no, tak bylo to. Ale už bez toho. Jeden se jmenoval Manfred a druhý Hans. Víme. A příjmení měli, psalo se to s C, ale četlo se to Kokot. A komentoval to Karol Polák. A všichni trnuli, aby to neříkal. Bohužel Hans byl první, Manfred druhý. A na konci už jeli titulky a Karol Polák ještě dodal,
Bodaj by aj u nás bolo viacej takých kokotov. To se stalo. Ano. Trošku jsem se ožral, no. Oni mě sem poslali, abych tady něco vyčaroval, není problém. První kouzlo jednoduché. Všichni třeba dáme ručičkama. Všichni, vole. Třepotáme, třepotáme. Já chci vidět, kdo má nejdražší hodinky. Na kraji první dobrovolník, pojďte za mnou. Pán, zatleskejte mu. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Matouš. Já si na Matouše vemu Magic Box. On to není Magic Box, on to je taková bedínka. V tuto chvíli jsem měl dělat kouzlo s živou opičkou a s krokodýlem, ale před půl rokem zmizeli, musíme udělat kouzlo s Matoušem. Mám tady bedí... Ty vole, opička... Krokodýl... Jsou kreténi, vole. My se tam schovali, hovada. Dobře, Matouši, počte mi vaše hodinky. Já se jenom podívám, jestli mi to veme pan Nguyen. Jo. Já chodím k panu Nguyenovi do tržnice. Protože on tam je furt v létě, v zimě, od rána do večera. Minule mu říkám, pane Nguyen, vy furt vohnutej, nemáte iši jas. A on říká, nemám, teď trapti vezu. Dobrý, vložíme. Vložíme Matoušovi hodinky, jsou tam? Jsou tam Matoušovi hodinky? Dobře. A já řeknu tři, tak Matouš řekne zaklínadlo, který zní Čory mori fuk. Jedna, dvě, tři. Čory mori fuk a hodinky jsou v prdeli, dámy a pánové, zatleskejte Matoušovi, jděte si sednout. Co mě do toho má si hlídat svoje věci? A já budu potřebovat dobrovolnici. Hlásí se některá dobrovolně? Ano, tady blondýnka. Zatleskáme dobrovolnici. Dobrý večer. Dobrý. Jak se jmenujete? Desana. Jak? Desana. Desana? Dámy a pánové, moje asistentka Desana si teď slíkne do půl těla. A já řeknu... Protože Desana nesnáší hluk motorové pily, přeříznují klasickým způsobem. Prej ne? Naštěstí máme náhradní program. Máme jeden pro vás, dámy a pánové. Zde máme jeden konec. A jízle. Zavřu oči a jedu na druhou stranu. Jsem zdravej, co tam bude. Získáme tak 6 vteřin. Ha! Druhý konec. Máme dva konce a provaz, který je zatím ve celku. Desana dostane nůžtky. Je to tady přesně uprostřed? Ano. Dvakrát než jednou stříhe, je to přesně? Ano. Dobře. Desano, vezměte si nůžtky, zde mi to přestříhnete. Hej! Opatrně, ne, navíckrát, zlomíte to. Tak, máme 4 konce, 1, 2, 3. Ty vole, ještě se ptám, je to přesně, ano. Určitě, ano. Já proti chlastu nic nemám, naopak. Ale tohle je rozdíl nějakých... 36 centimetrů. No to nevadí. Já to svážu, protože lepší mý provázek ve celku. A teď se s jálem cvrknul do trioly. Tak, je to pevné? Jo, je to pevné. Dobrý, pušte to. Pušte to! Já si ten provázek namotám na ruku. Tak, teď to rozmotáme to.
Ty vole. Jak jste to udělala? Čarodejnice. Děkuji za spolupráci. Čarodejnice Desana. A na závěr budu potřeba asistentku, která umí hrát karty a chce naučit karetní kouzlo. Je tady taková? Pojďte. Zatleskáme jí. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Lucie. Lucie. Zde je karta a zde balíček s kartami. Tato karta je takzvaná, ukažte ji divákům, je to karta takzvaná dementní. Proč je ta karta? Proč je ta karta dementní? No? Nevím. Nevíte? Protože je velká, se tam nevejde, vole. Takhle ne, ne, ani hovno, ne, ne, ty vole, ty vole, a máme tady Matušovy hodinky. Děkuji vám za spolupráci, Lucie. Až půjdete kolem Matuše, vraťte mu hodinky. Děkuji, mějte se moc hezky.